Přeju nádherné září také vzdušným znamením a mám tady pro vás to téma, které by možná mohlo být velmi zásadní právě v tomto měsíci. Září vám může trochu zkrotit nadšení ve chvíli, kdy se proti vám někdo postaví. To jediné mi tady přijde tak zvláštní. Ale neberte to osobně, neberte ty zdánlivé neúspěchy osobně. Nebo mi to může přijít i jako taková energie uštěkanosti na vaši adresu. Ale přijde mi, že to tu je právě proto, aby vás donutila se zastavit a zamyslet se nad něčím. Třeba nad tím, jestli tohle máte zapotřebí. Jestli právě to, že se musím něčemu bránit, mi vlastně nedává obrovskou sílu a zároveň neodhaluje ty slabiny těch druhých. Přijde mi to jako dobrý impuls. Prostě jděte dál. Zároveň to sebou nese možnost se naplno opřít do něčeho, do čeho se opřít chcete. Jakoby to byla ještě taková čistka. Jakoby se vás ten osud ptal, tak stojíš si za tím? Jestli jo, tak si za tím stůj. Možná něco malinko změň. Možná někde trošku počkej. Ale dobře všechno rozmýšlej. Celé to září vám bude tímto způsobem nabízet lepší budoucnost. Mějte tedy odvahu to všechno vzít do rukou a nedbat na pochybnosti a názory ostatních. To právo a řád je na vaší straně. Blíženci budou tyhle vnitřní čistky prožívat více niterně. A to je asi dobře. Může to pro vás být doba účinného sbírání sil, odhodlání a sílení přesvědčení. Budete v září zrát a nabírat na chuti a sladkosti. A všechno, co plánujete, tak má šanci se tímto způsobem posílit. Vodnářům v tomhle všem pomůže spravedlnost. Zaměřte pozornost na témata, kde nebude něco tak vyrovnané, jak by mělo. Nebojte se říct, kde je chyba a tu chybu napravit. Nebojte se větších výzev, o kterých už dlouho uvažujete, nebo i o nějakých zásadnějších událostech. Váhy se budou muset schopit a přepadne-li vás strach, že uděláte chybu, zaměřte svoje znalosti a dovednosti a uvěřte si, že na to vážně máte, protože máte. Nepochybujte o sobě v tuhle dobu. Sebedůvěru už pozbíráte v průběhu měsíce tak nějak postupně. Je před vámi čas k plánování nějakých dlouhodobých projektů a možná je uvidíte poprvé v životě a budou se vám líbit. Tak se nezastavujte. Mějte krásné září.